mezi nimi vražetkyně nebo bankovní lupičky. Jak to chodí za zdmi této věznice, ukazuje nejnovější kniha spisovatele Petra Šámala. Přináší příběhy 20 odsouzených žen i lidí, kteří s nimi přicházejí každý den do styku. Křest se konal přímo ve věznici a u toho jsme nemohli chybět. První rok se mi klepaly kolena, když třeba někdo i zvýšil hlas. Vražda na Horodince a já jsem normálně úplně si říkal, že kdo to přijde. Já jsem většina, že je tady čisto. Řešíme často fyzická násilí, řešíme často i sebepoškození žen. Vrací se před očima, rozlišen ve vlastním stínu, každá další vina odkrývá moji vinu. Vrací se světla nad Sázavou. Od roku 2000 tu sídlí největší ženská věznice v zemi. V různých režimech si tu svůj trest odpykává téměř 1000 žen. 20 z nich našlo odvahu a svůj příběh poskytli zcela nové knize Ženy za mřížemi. Ve vínu dávno nic, ve vínu dávno nic nelegá. Já jsem se bála, můj strach byl tak silný, že nějaký dojme jako... Já jsem vlastně robila ve stresu tady, jo, strašně. Monika pobudila v opilosti svého přítele, ten jí dokázal odpustit a pravidelně jí navštěvuje. I tak si musí ve světle nad Sázavou odpykat několika letý trest. Mě odloučili od mých přátel, od mé rodiny, od přítele. A jsem tady vlastně, já jsem tady sama mezi tisíci cizími lidmi, jak to takhle nazvala. Já to tak beru. Vladěna zase vylákala z lidí 18 milionů korun. Chtěla se přitom jen postavit na vlastní nohy. Začalo to malým podvodem, sídlem, ale roste chuť. Když se vše provalilo, nebylo už cesty zpět. Ne, já bych řekla, že mě do toho dohnala nějaká moje arogance. Myslela jsem si, že mám na podnikání, ukázalo se, že nemám. O vězních mužích toho ví veřejnost poměrně dost. Zná jejich jména a někteří mají až bájnou pověst. To o vězněných ženách se neví nic. Petr Šámal uspovídal nejtěžší trestance obývající jednu z nejpřísněji střežených věznic, Valdice. Napsal knihu také o odsouzených trestu smrti. Svět odsouzených žen byl pro něj ale úplně jiný. Ty ženský jsou pro nás prostě takový opravdu záhadný, nevyspytatelný a je pravda, druhá pravda je to, že v té věznici to vypadá daleko víc na povrch, než takhle v životě, jo. A srdečně vítám na křtu. Přes nové knihy proběhl přímo uvnitř věznice. Účastnili se ho i ženy, jejichž pohnuté příběhy vypráví. A líte a vy fotografujte, bolíte mi ruce, já se na to těším. Emoce a ženská povaha jsou prvky, které musí mít ve světle nad Sázavou stále na paměti. Zvýšené emoce mohou být vážnou komplikací, nemusí ale být vždy na škodu. Právě emoce můžou být velmi často nějakým odrazovým můstkem, nějakou pro nás vstupní informací pro to, abychom s nimi dál zacházeli. To jsou opravdu každodenní naše nálady, vlastně řešíme úplně všechno, děti, máme starosti, rodina, tak to úplně stejně probíhá u odsouzených žen. Emoce samozřejmě u našich žen řešíme i v tom negativním slova smyslu, to znamená, řešíme často fyzická násilí, řešíme často i sebepoškození žen. Vězení ve světle nad Sázavou má několik speciálních režimů, které jinde nenajdete. Trestu mohou například trávit matky společně s dětmi. Cely se na noc také nezamykají a vztahy mezi odsouzenými, včetně těch intimních, jsou tady úplně jiné než v ostatních českých věznicích. V té věci je víc děti, potom kamarádi a potom espresso. Opravdický espresso, protože my tady máme vlastně k dispozici termohrnek, který si můžeme koupit a do ní si uděláte k tomu instantní kávu nebo tureckou. Přesto se místní trestankyně těší na chvíli, kdy odsud odejdou. Přestoupnu za to bránu, těmi zády. Řekl se, to snad není pravda, po těch letech a zapalím se cigaretu. Kniha nepřináší jen 20 příběhů odsouzených. Promlouvají v ní i ti, kteří se s nimi každý den setkávají.